Letos máme první ročník příměstských táborů a proběhlo jich celkem 5. 2 v Praze, 1 v Brně, 1 v Českých Budějovicích a 1 v Ostravě. Projekt Čech Nová generace děláme, abychom popularizovali informatiku a vzbudili zájem dětí o IT. Na našich akcích se seznámí s robotikou, virtuální realitou, naučí se základy programování a také jak se chovat v kyberprostoru. Tak já bych si představoval programátora tak, aby to programování uměl, ale protože pak by to nebyl programátor. Někdo, kdo chce zlepšit realitu? Já si programátora představuju pod pojmem, že vyrábí hry a vyrábí elektroniku a soustředí se hlavně na tu elektroniku. By měl vypadat tak, že by měl dobře umět z mobily a telefony. Programuje hry. Vypadá jako normální člověk, takový pracovník. Takže já si myslím, že programátor měl vypadat tak, že by měl umět programovat hodně věcí a by měl programovat tak skoro všechno. Pro mě bylo nejdůležitější to, že si to Filip vyzkoušel. Vyzkoušel si programovat o zoboty, toho opravdu hodně bavilo a teď programoval i ve Scratchi. Jsem zvědavá na projekt, který udělal, až mi ho dneska večer pustí. Takže možnost vyzkoušet si to a zjistit, že to je docela zábavné, je to nejdůležitější, co se z toho asi odnáší. Tak z toho profesního hlediska myslím si, že informační technologie budou součástí téměř všech povolání. A já mám radost z toho, že skupina dívek a žen Čekýtas jsou velice takové optimistické, vstřícné bytosti a já jim své děti ráda svěřuji. Míše je hrozně zvídavý dítě, zajímá se o techniku a o elektroniku a celkově o věci, jak fungují. Takže tohle je skvělý způsob, jak v ní přiživovat zvědavost nenásilnou formou hravou a myslím si, že to je strašně důležité začít v tom už takhle dětském věku a Míšu to strašně baví. A já i osobně mám zkušenost z Čechýtas ve svém rozvoji kariéry, takže pro mě to je úplně skvělá příležitost prostě pro všechny.